Z vraždy bohaté soukromnice je podezřelý pohledný poručík od dragounů. Pane, vy přiznáváte, že jste byl v pískovně. Ale možná bylo všechno jinak. To jsou bohužel skoro důkazy. Důkazy mají cenu jedině s prokazatelnou motivací činu. Rada Vacátko se svojí mordpartou podá to opravdu na loupežnou vraždu, pane Rado. Řeší další zamotaný případ. Neslíkale! Podezřívaně z vraždy! No. Partie krásného dragouna. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.